tak jak jede, ty vole. I on tady zastavuje. Dobrý. Dalšího videa na kanále Autofakci. Dneska tady máme další do série dálniční speciality. Dneska je středa, zapojené něco dobrýho a můžeme jít na to. To je autoškola, tím mávat nebudu. Hello, George. A jedou Scania, teda Scania jede a jedou další kamiony, jsem chtěl říct. Hezky. Táč. Dobrý. Sakra, to trochu já to tak to nějakej. Ale já mám nenatočím, ale chuchlíce jedou. Tři, jsem budu zase vidět. Třeba pojedou do Liberce. Ale uvidíme. Hele ty vogo. Úplně nádherný kamion nějaký, ty vlogo, ale ten je snad, já budu fakt naštvaný. A doufám, že je to dáv, tak třeba to trojí, tak. Trup. Dobře. A jede Jeep, takovej hezký. Taky si někdo zase kuklík, že jo? Už tradičně. Skány je to z Airborne. Jede volno na ne. Dobře. Když už se skutra, ale natočím ho. Yeah.
odholáš, ty vole. To je ten školák, ne? Dobrý. To mi jedno, připomíná, co už tady jel. Airhornama, ty bude už druhý. A to máme ještě před sebou. A jede! Obrovská reklama asi na nějaký prášek čistící nebo něco takového. Tak je to na auto, jsem tady měl na kutka, jsem, že bych ho chtěl otečit, tak ho teď ho tady mám. Věřím, tak uvidíme. Další auto na cyklostezce, ty vogo. Takže sorry, že to tady takhle natáčím, ale jako ty vogo tak jak jede, ty vogo. Jo, on tady zastavuje. Tak to nevadí. Máme takyž auto, ještě, sorry. Tak rozdorá.
tak lze. Minibus, tak ho taky natočím, protože to bude minibus, tak ho taky natočím. Sorry. Zašle mu to aspoň. Když je tady kámo trup. Oranžová teplická. Na to šíma. Protože to je oranžová teplická. A jdou kamiony. Daf a daf. Nějakej čas. Dobrý, tak já dovolím. Zdár. Mentolka. Tak jo, tak teď podáme jeden nákliak a pak už jenom napisím kamion. A zádu jde ještě jeden, ne? Dobrý. Teda doufám. Ne, on reálně to druhá. No. Jsme trošku čekali. Tak kdo zdorávky? A jede kamen ještě jeden. Díky, že to je jedno. Troubil. A tady bych to potom Land Rover asi ukončil. No, je tam teda trochu poslední kamion. Takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr nebo napište nějaký hezký komentář. Já se s vámi loučím u dalšího videa. Zase čau! Čau! Prodávce. Čau.